vás zdravím. Je pondělí, vyrážíme na pětidenní výpravu na Štěrkovnu nedaleko Hradce Králového. Chystáme se na jeseterý, na Velké Kapry. Rádi bychom chytli i vizu. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Jsme zhruba 8 km od cíle. Vybalíme věci. Bude následovat výpačka. Ty skočí na volo, ty ho změříš, vyfotíš a jde spát. To už ani podběrák bude. Víza tady ještě nebyla, nepřijela? Zatím ne. Ne, zatím nic. No, řizvění ho. A tady je hloubka, tady je hodně. Hned pod tím břehem. Tady je tak ze 5 metrů. Takže zvedám hlavu. Uh-huh. Už je. Kde je bombardáček? Ale už je unavený asi. Ale ne za stolik, jak bych si myslel. No, budeme silný. V té hloubce, to dělá ono strašně. Když je tam půl metra vody, tak je to v klidu, ale jak je to z té hloubky, mám velký odpor. A taky jenom tak z prostoru, že nebo o té bojky? Ten má tak z 80 rochu. Taky tam jdu, jo? Ty, a mějte doleva zas? Aha. Jsi ty, Petr. Petr, to jsi jiná liga. Je prvná skupra. Kaprařek hajzl. Tak to jsou teda... Monstre? Monstre. Tak trochu pan ryba. Záběr po obědě. Tak po polívce přišel. Nádhera. No, bere, dobře. Jak vypadá? Já jsem neviděl ještě. Podle tahu. Já nevím. Mám to smazat to tu? Ne. To nevěde. Ten člověče vypadá jak ten můj kapr, co jsem ho chytl minule. Je. Tady. Ten byl větší tam, ten. Vezmeš pod to dát? Jo.
A když už mám tu kameru v ruce. Ještě jako asi není úplně čas. Už půjde na orizaci. Už je točí do kola, dívej. Tady je menší. Jo? Je. Nebo jí teď půjdu, budu tam vážit do měří. No asi podělám, určitě. Jo, brmo. Teď. Tým kolotě, tým tvrdě měří. Bacha.